Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. První, co bych chtěla říct na začátek, tak mě docela bolí v krku. Než bych byla nachlazená, spíš vyhrvané hlasivky, takže když mluvím, je to docela nepříjemný. Teď se budu snažit jakoby nemluvit nějak úplně extra nahlas, ale tohleto video chci natočit už dneska, protože když to vydáme jakoby 29, teď já pak chci natočit vlog ze Silvestra, tak zase chci, aby ty videa, abych je vydávala nějak postupně, ne třeba 3 videa po sobě a pak 14 dnů nic, takže to je ten důvod. A v tomhle videu bych chtěla mluvit o tom, jak vypadaly moje Vánoce v Kolumbii. Takže, jenom bych chtěla na začátek říct, já jsem dost nepřemýšlela, jak vám to tady podat, takže to bude taková improvizace všechno. Další věc, každý to slaví jinak, každá rodina to slaví jinak, takže to chci říct hlavně z toho pohledu, jak já jsem to slavila. První teda věc, co bych chtěla říct, že nám začaly vánoční prázdniny na začátku listopadu a máme je až, teď nevím přesně, buď půlka ledna, anebo až začátek února. Jo, takže ono to tady jsou dva typy školy, A, B, nebo jakoby těch školních systémů, jsou v tom druhým, takže máme teďka prázdniny. Takže to bylo taky náročnější před těma Vánocema, takhle jsem schánila dárky, jo, nic extra. Ale problém je ten, že všichni výměnní studenti odjeli na výlety. Takže já jsem věděla, že ty Vánoce budou pro mě jako upřímně. Chci vám tady říct i z těch pocitů, jakoby toho výměnného studenta, protože to jako nechci, jak to vypadá, že to je jenom perfektní, ale zase chci mluvit i o těch pozitivních věcech. Takže já jsem prostě byla připravená na to, že jsem věděla, že nebudu s mýma kamarádkama třeba 20 dnů. Jo, a já jsem věděla, že oni odejdou okolo 20. a že třeba až ke konci ledna neuvidím. Což samozřejmě teďka ještě ani ten leden není, jo, takže teďka jsem v té fázi, o které mluvím. Takže jakoby já jsem se snažila ty poslední dny, kdy už jakoby ty Vánoce začínaly, jsem se snažila trávit s těma kamarádkama, protože jsem fakt hrozně společenský člověk, takže jsem se na to jako psychicky připravovala na tuto kapitolu. A s tím, že i ty místní lidi odjíždějí pryč, nejen výměnní studenti, ale i právě hromada těch jakoby prostě Kolumbiců, tak ti taky odjeli pryč, takže to byl jeden z problémů. Takže takhle jsem chodívala ven před těma Vánocnama a pak nějak okolo 20. bych řekla, nastal ten den. Jedna kamarádka napsala, hele, už jsou pryč, a druhá, balím si věci, jedu pryč. A já jsem byla, hej, tak to je konec. Dobře, já prostě potřebuji každý den být nějaký venku a říkala jsem si, tak to bude fakt paráda, protože oni se mají vracet strašně moc jakoby pozdě, jestli mě chápete. Takže první den, co oni odjeli, tak to jakoby ta moje hostitelská rodina se mě ptala, co má v plánu, říkám, no jakoby asi nic. Takže mě vzali na nějaký oběd jakoby s tou rodinou, bylo tam strašně moc lidí, vůbec nevím, co to bylo za lidi, a byli jsme tam na obědě, takže to bylo fajn. Další věc, o které bych chtěla mluvit, se týče teda přímo těch Vánoc, tak tady v Kolumbii je taková tradice, která se jmenuje novena. Je to oslova novena jakože Nueve 9, takže je to jakoby 8 dní před Štědrým dnem a ten Štědrý den, tak se to slaví. Já jsem to teda slavila jeden den, jakoby ještě s těma kamarádkama, s těma výměnýma studentama předtím, než odletěli, kde jsme byli teda u nás jakoby doma, jakoby u té mé hostitelské rodiny, tak to jsme slavili s nima, nebojte se, dostanu se k tomu, jak se to slaví. Potom druhý den, tak to jsme slavili u té holky, jakoby, jak to vysvětli, u jedné té výměnné studentky zase doma, no a potom jsem to slavila ještě na Štědrý den. Určitě tato tradice mě absolutně nebavila, absolutně mě to nesedlo a teďka vám to vysvětlím. Funguje to tak, ono teda to má slavit asi 9krát, jsem to slavila jenom 3krát, ale je to stejný jakoby každý den. Prostě k večeru rodina nebo prostě banda lidí si sedne prostě do kruhu. Většinou tam mají i betlém a čtou modlitby. A to je jakoby všechno, upřímně. Oni prostě čtou modlitby, že tam máte třeba 20 modliteb, doufám. No, a oni to prostě čtou, že nevím, třeba odstavec přečte jeden člověk a pak se zpívá písnička a další a takhle tady furt dokola. Za prvý, já nejsem věřící, nemám náboženství, takže já si myslím, že většina Čechů mě bude rozumět. Pro mě to absolutně nedávalo smysl, to, co jsem četla. Taky třeba 20% jsem ani nerozuměla, jo, to je jako další věc. Takže takhle se to četlo, zpívalo a to bylo všechno. Upřímně ta novina mě fakt nebavila. Byla jsem jakoby ráda ty 2 dny, že jsem to slavila s kamarádkama, takže v tom to bylo zase jako fajn, ale že bych jako, jak se vrátím do Česka, byla, hej, pojďte se mnou slavit novinu, to se asi nestane. Takže potom teda ty kamarádky odjeli, že jo, ten jeden den, to jsem byla někde na obědě s tou hostitelskou rodinou a pak jsem šla akorát do fitka a to je všechno. Potom teda jakoby, když už ty kamarádky byly pryč, se začala fakt jako taková ta blbá jakoby
psychická fáze pro mě, tak já tady budu říkat všechno prostě otevřeně, jo. Tak jakoby ta moje host rodina, tak mám jakoby host babičku, jestli mě chápete. A ona jakoby vlastní 2 farmy, takže jsme jeli na ty farmy na 2 dny. První den teda tam se taky slavili ty Vánoce, to bylo 22. jsme jeli, jo, přesně 22. A to se teda slavilo tak, že tam jsme nějak obědvali. Ten oběd nebyl moc dobrý, ale to není, mě tady prostě to jídlo moc nechutná, ale to není podstatné. Takže jsme tam obědvali, bylo tam strašně moc lidí a pak nějak se i zpívalo. Jo, oni hráli pak ještě hru, ale to jsem pak odešla během toho, co to hráli, že si nějak vylosovali karty. No teď nechápu pravidla, já jsem musela pochopit tu hru a ještě k tomu ve španělštině, takže nepochopila jsem, omlouvám se, ale oni si nějak vytiskli fotky těch lidí z té rodiny a nějak s tím hráli hry, ale bylo to dlouhý, nebavilo mě to, že já jsem během toho odešla. Oni teda zavali ještě jednou a hráli jsme ještě takovou hru, kde prostě ti lidi z té jakoby mé hostitelské rodiny, že protože rodiny normálně mám v Česku, tak oni dělali to, že každý si nazdobili nějak klobouky vánočně, moc nechápu ten smysl, ale a řekli mi, že já to mám hodnotit, jo, takže jsem měla prostě papír, vždycky mě nahlásili jméno a já jsem to hodnotila a pak jakoby vyhrávali, což jako ty lidi to fakt bavilo a fakt to prožívají úplně jinak ty Vánoce, pak druhý den, tak to jsme jeli na tu druhou farmu, s tím, že to teda bylo, ona ta farma je hodinu od té první, takže jsme trávili dost času na té cestě. Potom teda oběd, já vám tady hodím teďka nějaký video, jak to vypadalo. Voy a poner esto acá para tomarle la foto a la hija. Takže tohle jsme měli na oběd. Nevím, co k tomu dodat. Upřímně bylo to strašně hnusný, to jídlo. Nevím, tam byli nějací místní lidi, nemám do teďka tuším, kdo to byl, nic. Mě hrozně byli v krku, proto mě se fakt dneska strašně blbě mluví, ale už to video chci vydat, dokud si pamatuju, co jsem dělala a pak chci vydat video ze Silvestra. Takže tohle jsme měli na oběd, pak já jsem se šla teda projít, když jsem z té procházky natočila minulý video, který mám mimochodem už 500 zhlédnutí, za což vám moc děkuju. Takže tam jsem se šla projít do přírody, když vás to zajímalo, tak se můžete podívat na YouTube, je to tam taky. A pak jsme okolo 4. jeli zpátky do Bogoty a pak okolo 6. 7. jsme přijeli a to bylo všechno. Potom teda na Štědrý den to nebudu ani komentovat, já se napiju a budu pokračovat. Takže na ten Štědrý den já jsem třeba tak do 4 odpoledne byla zavřená v pokoji. Jo, nic se nedělo. Snídaně, to jsem si akorát připravila vajíčka. Se mně zdá. A prostě nic se nedělo, jo. Jídlo úplně normální, prostě nic zajímavého, takže jakoby jsem celý probrečela a byla jsem z toho fakt strašně špatná, neměla jsem tady kamarádky, neměla jsem tady nikoho a prostě když jsem zavolala do Česka, tak se mě akorát chtělo brečet a bylo to fakt jako na psychiku strašný, jo, ten Štědrý den. Pak teda večer jsme jeli na návštěvu, musím si vzpomenout, jeli jsme na návštěvu okolo 5., 6. až, jo. Víte si, já jsem stala třeba okolo 10. a až do té 6. jsem byla na Štědrý den zavřená v pokoji, prostě sama, nic jsem nedělala, třeba malovala jsem, ale jakoby ne nic s nikým a jakože bylo to fakt takový na psychiku, upřímně strašný, jo. Jo, jako vemte si, mě 16 na druhé straně světa sama, tak je to takový, že mě to mrzelo, byla jsem z toho fakt špatná, ale potom teda večer jsme jeli jakoby na návštěvu, jakoby ten můj hostáta, tak jakoby k jeho rodičům, tam jsme byli ani ne hoďku, jo, my jsme tam přijeli jenom něco a hnedka jsme jeli jinde a pak jsme jeli jakoby k rodičům té mého z mámy, kde byli i její sourozenci a bylo tam třeba tak 15 lidí. Problém je, že v té mého rodině tady není nikdo v mém věku. Takže my, když někam jedeme a máme nějaké ty rodiny sešlosti, tak já tady nemám nikoho v mém věku, takže to je takový, že se třeba na mobilu jedno začat, jakoby se s někým bavím, ale není to nic extra. A jak jsme to teda slavili? Lidi tam jakoby sedli, prostě byli jsme všichni jakoby v kolečku, jakoby děcka si prostě hráli, nebo jakoby byl tam jako můj hozbrácha a nějaká sestřenice, oni mají třeba 12, jo, takže já jsem bohužel taky jako se s nimi neměla moc o čem bavit, že ti tam byli tak jako si dělali, co chtěli a my jsme teda slavili jakoby Vánoce, což byl Štědrý den a vůbec mě to tak nepřipadalo. Bylo to teda tak, že ti lidi normálně povídali, bylo tak návštěva. Potom jsme udělali to, že každý člověk přinesl jeden dárek, že jakoby oni tam napsali nějakou tu částku, kolik jakoby to má stát a dostali jsme dárky, že jsme si to vylosovali po slepu. Já vám tady na konci videa dám haul,
co jsem dostala na Vánoce, takže koho to zajímá, tak určitě pak vydržte do konce a tam pak posledních 10 minut tohle videa, protože ten jsem už natočila, tohle natáčím teďka zpětně. Takže to jsme si vylosovali dárky a potom teda jsem telefonovala třeba hodinu a já jsem fakt neměla co dělat, pak teda jsme ještě udělali to, že jsme večeřili třeba až v 11. My jsme tam byli právě hrozně dlouho a ta večeře byla úplně nejvíc random. Jo, nebylo to, že jak třeba v Česku máte bramborový salát a nějaký prostě typický jídla, tak tady to bylo hrozně na random, že nějaká rýže, maso, úplně jako nějak mě to extra nezaujalo, pak teda jsme si rozbalovali dárky s tím, že já jsem nevěděla ani, že k té rodině takhle pojedem. Mně to řekli třeba v ten den, že řekli, hej, jako v tolik a v tolik jedem. Já jsem jakoby měla jenom ten jeden dárek, o kterém mě řekli, pak jsem teda dostala nějaké ty dárky, takže se můžete podívat na ten, na konec toho videa, tam vám to všechno ukážu. A potom teda jsme tam byli nějak do 12 a potom jsme slavili tu novinu, to bylo po třetí, jak jsem říkala, takže zase byli jsme jakoby v kruhu. Ještě chci říct, když se tam zpívá ta písnička, tak lidi mají nějaký chrastítka, nevím, něco takového a zpívají, ale upřímně mně přijde, že ani ty lidi tady to nebaví. Nevím, ta tradice mě nějak úplně nezaujala, upřímně. Ale to není podstatný. Takže potom jsme teda rozbalili ty dárky, zpívalo se, pak zase jako normálně mluvili, jako by dospěli a tak. A nějak okolo 12. dne jsme jeli domů. To bylo všechno. Takže pak teda ráno, ono to pokračovalo ty Vánoce až jakoby do 25. Ale jako by upřímně nejradši bych byla doma, jo, jako co si budeme, jako by doma v Česku, ale to je takový to jiný zážitek, ale bylo to teda na psychiku hodně těžký. Takže pak teda ráno jsme vstali a ona tady mě říkala, taho z rodina, že pro ně jako by je tady hrozně důležitá snídaně 25. A já jsem jako jim říkala, nebo jako by oni mi spíš říkali, že by chtěli ochutnat nějaké české jídlo, tak jsem jim tady udělala palačinky s nutelou a s oříškama. Takže to byla naše snídaně, s tím, že teda ale chutnalo jim to. A potom já jsem teda té mému z rodiny jakoby dala dárky, které jsem pro ně měla. A oni mě dali taky dárek, dali mě pyžamo a tomu mému zbráchovi dali škrabku na jabka. Nevím, to byl jediný jako dárek, co on jakoby dostal. Ale prostě dostal, nevím, to byl nějaký mechanismus, kde to máte nějaký takový kovový věci, nevím, jak to vysvětlit. Tady máte jakoby páčku, kterou točíte, tady nabodnete jabko a jenom zatočíte, ono vám to dá pryč tu slupku. Tak to bylo to, co on dostal. Jo, a mě z toho hroznou radost, jo, ale prostě si, že v Česku kolik lidí mají dárku a on měl třeba jeden. A já jakoby taky jeden. Ještě od té rodiny něco, ale chápete, že v Česku to funguje úplně jinak. A to bylo všechno. Pak jenom odpoledne jsme někam jeli, jenom se podívat do nákupáku na Zmrzku večer. A to bylo všechno. Takže takhle vypadaly moje Vánoce tenhle rok. Kamarády tady furt nemám. Jediná věc, tak jedna moje kamarádka, ona měla jít jakoby s tou jejího s rodinou, co má teďka. A pak měla jít s tou první na nějak 10 dnů pryč a já jsem dělala storičko, že je v Bogotě a si říkám, co se děje. A oni ten výlet zrušili. Takže teďka tady mám jednu kamarádku, takže to mě aspoň zachraňuje. A pak zase já pojedu 6. na výlet, takže doufám, že budete mít vlog. A tak. No a přemýšlím, co ještě tak bych mohla zmínit. Teďka je to taky náročnější, že musím počkat, než začne ta škola, že všichni jsou pryč, že je takový náročnější na psychiku. A celkově to je takový jiný všechno, ale tak. To jsou teda moje Vánoce, jak vypadaly v Kolumbii. Možná, pokud jsem nezmínila všechno, nebo pokud vás cokoliv zajímalo, napište mě do komentářů, hrozně ráda vám na to odpovím. A teďka vám tady chci dát haul, co jsem teda k těm Vánocům dostala, koho by to zajímalo. Koho to nezajímá, nebo prostě chápete, tak jako nemusíte se na to dívat, tady šlo o tu část a koho to prostě zajímá, tak se můžete podívat, co jsem dostala. Tak jo, já se teda pomalinku s vámi rozloučím. Když tak fakt klidně, kdyby vás cokoliv zajímá ohledně těch Vánoc, tady cokoliv, napište mě do komentářů, ráda vám na to odpovím. Budu ráda za každý like a nový odběr, už máme 500 odběratelů, takže za to vám strašně moc děkuju. Ne, fakt jsem za to ráda, jakože když pak vidím, že se na ty videa někdo fakt dívá, tak mě to udělá radost. Takže užívejte ještě po Vánocích a další video bude vlog ze Silvestra. Tak si mějte hezky a můžete se podívat na zbytek toho videa. Tak ahoj. Takže tady je teďka haul, co jsem dostala na Vánoce. Já to asi přidám k nějakému videu, ale teďka vám tady budu chtít natočit, takže začneme. Já vám tady budu říkat si tak od koho asi. Takže začnu od mojí hostitelské rodiny. Jsem dostala pyžamo. To je prostě obyčejný pyžamo, ale mě to, že já často nemůžu spát, protože mě je strašná zima. Takže jako v Česku bych z toho zase takovou radost neměla, ale teďka za té situace, kterou mám, tak z toho mám fakt radost.
Takže tu máme pyžamo, já teďka dám bokem. Dále jsme hráli takovou hru, nebo soutěž, nevím, kdy každý koupil nějaký dárek v nějaké hodnotě a pak to dostal někdo random. Takže já jsem teda dostala tady takovou taštičku na kosmetiku, která je hrozně, jako líbí se mně, je hezká a jakože určitě ho využiju, problém je pak s kufrem, klasika. Takže tady mám taštičku, ve které teda jsem dostala, jo, tohle, dostala jsem ještě perníček, počkejte, ukážu. Tak je rozbitý, ale mám fotku, takže vám tady hodím fotku. Takže tady mám perníček s tím, že potom jsem dostala hrneček, v tom byl ještě. A já nevím, jak je to možný, ale on je v češtině. Tady je prostě napsaný žádné vrásky. Buď je to náhoda, protože ten dárek nebyl jakoby pro mě, ale já jsem ho vylosovala. A nebo nevím. Ale prostě je tady napsané žádné vrásky v češtině a to žiju v Kolumbii. Takže nechápu, jak je to možné. Problém je teda ten, že ten hrneček je fakt velký, takže prostě to do Česka nemůžu potáhnout. Že tady budu používat 6 měsíců a pak to někomu bohužel budu muset dát. Nebo jakoby, ne bohužel to někomu dám, ale jako mrzí mě to, že to třeba nemůžu vzít do Česka. A posledně z tohohle dárku jsem dostala tohle. Což je, když pak máte, když cestujete, tak do toho si můžete dát jakoby kosmetiku. Vám to ukážu. Já si myslím, že to asi většina lidí zná, že do toho třeba nevím, šampon nebo sprchát, že jo? A máte to cestovní. Takže z toho mám radost, to určitě využiju. Problém je akorát ten, že ty dárky některé jsou takový velký a pak vím, že to tady budu muset nechat, což jako mě mrzí na tom snad nejvíc. Takže pokračujeme dál, potom jedna jakoby, dejme tomu host teta, asi, mě dala tyhle ty naušnice, z kterých mám radost. Jakoby podle mě půlka těch věcí, co tady uvidíte, budou naušnice, jo? Tak na to se připravte. A potom, to je hrozně typicky tady, tak jsem dostala, tady jsou takové taštičky, jo? To lidi normálně dělají ručně a takhle vypadají, mně se to hrozně líbí. A dostala jsem tady taštičku a já jsem původně si chtěla i koupit, jakoby v Česku bych si ho normálně nekoupila, ale mě to, že jsem to chtěla mít na památku, jakoby potom, že prostě řeknu, hele, žila jsem v Kolumbii a oni třeba, když se někdo zeptá, jo, a co máš třeba z Kolumbie, třeba ten klobouk, co tady mám, tak jsem si taky koupila, že je takový typický. Takže už mám taky taštičku, ze které mám radost, že bych si stejně koupila, takže aspoň jsem ušetřila peníze, když už. Potom od jakoby host babičky, dejme tomu, jsem dostala, tady je nějaký cukrový, nebo ne cukrový, ale spíš sušenky. Takže to je hezký, že to mám radost. Pak ještě dala ručník, což bylo taky hodně na random, ale teďka někde ten ručník, ale byl to obyčejný bílý ručník, takže tady nemusím nějak to extra ukazovat. Potom teda, ještě tady mám jeden dárek, který jsem si nerozbalila. Já jsem si doteďka nerozbalila dárky. Tady rozbalím s váma. To je taky od téhle z babičky, jakoby. On je takový, chápeš, nevím, jak to vysvětlit. On je taky složitý, že já nevím, kdo je kdo vůbec pro mě. Takže to rozbaluju. A je to jak, hej, to je hezky, upřímně to se mi fakt líbí. Jediná věc, zase klasika, úplně nevím, jak to všechno narvu do kufra. Tady mám já mám úplně plný pokoj narvaných věcí. A já mám jeden kufr, jakoby jeden příručák, ale dívejte se, to je jakoby firma, to je jakoby host pro rodičů, že kelímek, ale vypadá to hezky, počkejte. Nevím, jak to otevřít. Aha, takhle, no, takže tak. Já z toho mám radost, je to hezky. Tak další věci. Teďka už teda většinu, co vám tady ukážu, zní to smutně, tak jsem si kupovala sama pro sebe, protože jsem teda původně nevěděla, že mě ta z rodina něco dá. Takže, jo, tohle to mě dala ségra, ona mě to jakoby z Česka, ona mě to dala do kufru, takže děkuji, pokud se na to díváš, děkuji moc. Dneska jsem si to dávala, bacha, jo, ten parfém. Tak další věci, tohle tady úplně nebudu ukazovat, ale koupila jsem si ve Victoria's Secret, protože měli akce. To je ten důvod. Ne, jakoby jde mě, no a koupila jsem si Kinder vajíčko, jo, jakoby je mě 16, brzo, za chvíli mě 17, ale prostě, hej, já tady fakt utrácím za Kinder vajíčka. To je prostě jediná věc, jak když jsou psychicky na dně, tak já si kupuju Kinder vajíčka, počkejte, jo. A mě pak z toho prostě zůstávají ty hračky. Asi fakt připadá hrozně blbě, ale... No, takže tak. Je to vtipný, no, je toho prostě hodně, ale mě o to, že prostě, jak když to fakt jako, je to taková, že třeba fakt mám na hovno den, tak si jdu koupit Kinder vajíčko. Jakoby je mě 17 jen skoro, ale stává se. Jakoby zase to než bych byla nějak nesamostatná, protože žiju sama rok v Kolumbii, takže mám právo na to si koupit Kinder vajíčko. Ne, ale jinak fakt neutrácím za žádný sračky, jenom Kinder vajíčka. Tak a poslední 3 taštičky tady máme. Teďka nevím, kde je kosmetika a kde jsou šperky. Asi začneme
Já nevím, asi začneme kosmetikou, problém je, že tady. Takže kosmetika, jo, ono je to Essence, jo, ale je to v taštičce od Šperku, že jsem to dala dohromady. Takže, ne, tak tohle jsou ty naušnice, dobrý, tak to vyměníme. Nevadí, takže máme tady. Jo, je to od Essence, jo, ale jde mě o to, že já bych to teda stejně koupila, protože to jsou věci, které potřebuju. Nebo jakoby nepotřebuju, ale potřebuju. Takže tak, mám tady 3 věci. Ono je to stejný v Česku, takže to není nic extra, ale já z toho mám radost, protože jsem tady našla něco, co je i v Česku. Takže první tahle ta řasenka, já ji používám furt. Ona je lepší ta fialová, ale v Kolumbii neexistuje fialová, takže tím pádem musím kupovat zelenou. Potom já hodně používám lesky Narty a já mám sami jakoby bez třpitek, tak jsem si koupila jeden se třpitkama. Jo, to asi znáte, jo, ale chápete to, tohle jsem tady koupila v Kolumbii. Ne, mám z toho fakt radost. No a poslední věc, to jsem nikdy v životě nevyzkoušela, jo, takže když někdo jste vyzkoušeli, tak můžete napsat do komentářů. Tak je tenhle ten spray, jakoby, to měl být fixační spray na make-up. Doufám, že to říkám dobře, v životě jsem to nevyzkoušela. Já mám z toho takovou radost. Jakože, já vím, že to taková ptákovina, ale já z toho mám fakt hroznou radost. Takže tak poslední 2 věci. Potom ještě nakonec chci něco říct k tomu haulu, jo, ale to není podstatný. Takže jdeme na šperky. Jo, tohle upřímně to byla značka Šperku, která je třeba extrémně levná, jo, že jako ty šperky byly úplně, nebo jakoby ty naušice, oni byly úplně nádherný, ale stalo to třeba fakt takřka nic, jo. Teď si nemyslím, že tady utrácím nějaký, jakoby úplně prachy, že to bylo fakt, to je hodně nekvalitní značka, bych řekla, že oni byli, že, jakoby, když jsme to kupovali, tak oni byli, že no, ani se s tím nemíte nic, prostě, že sundat, když člověk jde do sprchy, tohle je teda jiná značka, jo, ale to není podstatné, a já jsem byla jako, že aha, dobrý, takže začneme první těmahle. Ty mě dali kamarádky, že my jsme si dávali dárky s kamarádkama, takže jsem dostala tyhle ty naušnice, tam byly ještě motýlci fialoví, ale já jsem si je dala hnedka v ten den, kdy mě to dali a tyhle jsem měla na sobě, takže jsem to prohodila, ale byla to sada i s těma motýlkama. Ono to bylo vtipně, že se právě byli venku a já jsem jenom řekla, to je hrozně hezky. A ta jedna kamarádka, ona, že hej, musíš jít za mnou, já potřebuji něco pořešit. A oni mezi tím, kdy ona jakoby, chápete, byla jako, že hej, já potřebuji pomoct, tak oni tam rychle kupovali. A je to hezký, z toho mám strašnou radost a mám právě, já jsem řešila to, že já nemám moc tady těchhle náušnic, tady jakoby v Česku, že jo, ale ne, ale jakoby tady moc ne. A tady jsou i tyhle, z toho mám fakt radost. No a další věc potom je na kamarádka, co letěla do Brazílie, tak předtím, než odletěla, tak my jsme byli venku a taky v té stejné značce nám řekla, hej holky, vyberte si každá jedny naušnice a koupila nám je. Takže mám tyhle, jsou hrozně hezky, protože já jsem měla takový zlat, no to, ne, to vám ukážu ještě. Takže tady k tyhle, strašně se mi líbí a mám z nich radost. Tak a teďka poslední věc, a to jsem si kupovala sama pro sebe. Ne, jakože mě rodiče poslali peníze z Česka a řekli, hele, kup si, co chceš. A jakoby poslali mě hodně peněz a neutratila jsem ani, jako reálně, co jsem koupila pro sebe, bylo tak do 2000 a z toho 1700 bylo ve Victoria's Secret, ale jakože zase, jakoby všechny ty věci jsou tak plus minus, jakoby co člověk potřebuje, ale i tak prostě jsou Vánoce. No, takže koupila jsem si 3 věci. První je ta, že já furt nosím takový zlatý naušnice, které jsou ze Sheinu, jo, takže mě zrezavěly a rozbily se. A já jsem tam našla úplně ty stejné, chápete, takže mám takovou radost. Tady takový, takže to jsem si koupila, mám z toho neskutečnou radost. Potom jsem si koupila řetízek, jenom ať víte, tyhle ty 3 věci, co tady ukážu, stále třeba 300, jenom ať fakt víte, že jako jsem nebyla jako někde jako v drahé značce, jo, reálně kupuju to v Kolumbii. No, potom ten řetízek, ten si rovnou dneska dám, se mě strašně líbí, takže tak. A poslední věc, protože já jsem si původně chtěla koupit jenom tyhle naušnice, ale tam byla sleva, že když si z jednoho regálu vyberete 3 věci, tak platíte jenom 300, jinak bych platila 100 pade. Tak jsem si říkala, hej, proč ne? Takže jakoby do počtu jsem si vybrali naušnice, které jsou nádherné, já se úplně těším. Já fakt miluji naušnice, takže jakoby tady vidíte, že jsem dostala tolik naušnic tenhle rok. Reálně, to je nádherný, fakt z toho mám radost. Takže já nevím, který si ani dneska dám, máme pak někam místo s titelskou rodinou a mně se tak líbí všechny ty šperky, že já potřebuji reálně 1000 dírek v uších, já bych byla úplně nejšťastnější, ne jako vypadalo by to bylo biologicky, ale a taky nereálně. Jenom ještě jedna věc, takže to je všechno. Upřímně největší radost mám asi z té taštičky, jo?
Z tohle mám fakt největší radost, bych řekla. Chtěla bych teda jenom ještě dodat to, že jakoby těch dárků je tenhle rok docela dost, ale určitě jediný, co bych si přála, by bylo být doma, jo, takže fakt to zase jako neberte, že jako se tady vychloubám, protože nevím, co ještě řeknu, já teďka to natáčím, myslím, že jsem nenatáčela tu první část, ale upřímně jediný dárek, který bych si fakt... Sakra, já jsem zapomněla ještě na jeden, počkejte. Dostala jsem papuče. Já tady úplně dávám pro slova, teď jsem si vzpomněla. Dostala jsem tyhle ty papuče, s tím, že mě k tomu bylo řečeno, že tady tato postavička je z nějaké Argentina, víte. No, takže to je pohádka z té země a že je to hrozně známý. Tak to jsem zapomněla říct, problém je, že tady lidi mají strašně malé nohy a je to strašně malý, ale je to hezky. No, takže chci jenom říct, že upřímně ten rok jsem dostala fakt hromady dárku, nebo pro mě tohle hodně, za který jsem neskutečně ráda, ale fakt jediné, co bych si přála, bylo být doma. Jo, já jsem celý den takřka probrečela až na večer, jo, a jenom, teď se tady nehraju na city, jo, ale jenom chci říct, že jakoby, jo, radši bych fakt byla doma s jedním dárkem nebo bez dárku a byla doma než tady. Takže to bych vám tak jenom chtěla říct, že jako pokud jste trávili Vánoce doma, buďte za to fakt rádi. Ale tak no, je to jako tyhle ty Vánoce fakt byly náročné na psychiku. Jo, a teďka vám tady ukazuju jako hromady dárku, ale reálně jediný dárek, který jsem si přála, byl být doma. Jo, takže tak, já doufám, že vás tohleto video bavilo. Já teda nevím, co řeknu v té první části, protože teďka první natáčím ty dárky, až potom natočím, jak vypadaly moje Vánoce tady. Takže doufám, že jste se dozvěděli něco nového, že vás to bavilo. Budu ráda za každý like, odběr na Instagramu, všude. Budu za to moc ráda. Mějte se hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj.